Dobrá víra nás rozžíná, pre všecko se v ní prolíná. Daleký svět a odčina. Tak Kristýno, začneme pomalinku, já ti řeknu, rozejdi se, já se na tebou trošičku tě dojdu. Co dojímá i zajímá, první a poslední vteřina, transcendentál tady čí. A nejkrátší židovský vtip? Platí. Platí. Hříšníků touží být nevinná, vážná, ale nesudná, dotknou se absolutná. Řetězem na noze, prosednout k obloze. Dotknout se absolutně. Takhle náš tým cvičí. Je to skvělé, my jsme všechno, jenom ne duhu. Takže, Kristýno, jenom to duha příště. Já, to je dobrý. Jízdí.